nám přijela z Otrokovic. Andrea Pecháčková, Pepa Pardubice. Trojka. Jižní Moravu a základní školu Budík skočila, ale vůbec to nevadí, protože druhou soutěží bude takzvaná módní přehlídka, ale předtím bude 15 vteřin povídání něco o sobě. Takže... Já přijela jsem z Prahy a zdravím tady všechny Pražáky. Toho psátem, jo. Ano, výborně, krásně. Jedničku má otrokovická mančovnice prvního a druhého kola. Soutěži starší žáky a teď už jde opravdu, ta je usměvavá, ale přísná. Děkujeme všem děvčatům za účast v prvním a druhém kole. Porota rozhodla takto. Července Městěte nastupují k utkání s Otrokovicema. Ano, Peťa, Pauli a Zuzka dává na 1-0 ze sedmičky. Sama. Jara, sedmička. Jara dává 7metrový hod, berme 2-0. V hnusném počasí. Jaro, co nejdeš na prostředka blíž, Jaro, dáme to dáme. Ano. Áda dává na 3-0. Pojď, Míšo, pojď. Bude dobře. Nička, Míšu, provádí Adela. A Adela zvyšuje na 4-0. A utkání Pardubice Otrokovice skončilo 10-3. Ani náhodou. Vyhráli jsme s Otrokovicema 10-3. Svůj předposlední utkání na Kněžovalském poháru proti Židlochovicím. Vy jste prv teď přijel. Dobře. Martina zvýšila. Martina zvýšila na 5-0. A zezadu za ruku. Dobře. Míša. No, pěkně. Víte, když uděláte trochu rychlou, Míša zvýšila na 9-1. Staní. Ano, dobrý. Ať. A jdeme, prémiové.
Dobře. Áda dává 20. gól, 20:1. 20:3. V posledním utkání s Mariánským Lázněma. Dobře. Peťa 2:1. Získá Helena 2:0. Dobře. Získá na činu. Páro! No, Péro, jdi si to na... Tak co? Peťa. Tak co? Já jde... Získá. Adela vysvětluje trenérovi. Karlina taky. Jiný poločas. 6:1. Zdenko, teda... 10:6. Vyhráli poslední utkání na Mariánském poháru. Začíná slavnostní zakončení turnaje 23. ročníku juniorského poháru. Nejprve mi dovolte Kozíškovou Vendilou a Evou Zubeckou. A vítězem turnaje starších žáků se stává Pepa Pardubice. Io to jo. Sono opět věnoval do soutěže Tombukan. Právě na cestě z Křižovarku domů jsme se dostavili na Svačince v Plzni. Jak už asi víte z vyhlášení, jsme se umístili poprvé ve starších žáků na prvním místě. To je konec a sloučím vám shledanou. Vypadáš jak víš co. No ale tu čepici dost mě zklamala. Čepici mě zklamala. Podříznu tímhle rokem. Já na bráku, bráka na mě. Já to bych nevíc, to mě tamhle. To je k tomu. Když tam ani víc dělají tu kurlu neusledně. Je tady fotka. Ale tak hnedý bude nebo? Tak tady jsou bramburky, až krávení. A jak tak kuchař na sedmička dozírá, podařilo se mu... René, já